Tak jsem tady opět v garáži u svého Ovaalbajku. V předchozím videu jsem popisoval problémy se startováním, kdy mi motorka nereagovala na klíček, ani když jsem vyměnil baterku za novou v klíčku. Tak už jsem si říkal, že budu muset proměřit vlastně, jak ta baterka, co je v motorce, ta 12V, respektive 10,9 V, je nabitá a nabít to pomocí externího konektoru 12V. Takže, jak vidíte, Ovaalbajk zase funguje a oprava byla naštěstí a ku podivu velmi jednoduchá, takže už nejsem na tu motorku naštvaný, ale zase mám radost. Doufám, že mi tady ty překvapení nebude dělat moc často. Takže co jsem udělal? Sundal jsem zadní sedačku od zámkem, jsem otevřel si vlastně řízení a motorku jsem vytlačil z parkovacího místa, abych měl k ní trošku lepší přístup. A tady vlastně, jak jsem říkal v nějakých předchozích videích, je kabel, který vede ke světlu zadnímu. A když tady ten konektor rozpojím, tak bych tam měl naměřit vlastně napětí té záložní 12V baterky. Jo. Bohužel ten konektor tam má takový háček, dosti černý, no prostě se mi ho nepodařilo, zápasil se s tím asi několik minut, tady se musí zatlačit dovnitř ten zámeček a pak se to tady ta krátká část vysunout. Nepodařilo se mi to, tak jsem si říkal, no OK, dám si na chvíli přestávku a pak jsem si vzpomněl, že tady je ještě jeden kabel. Tady je kabel, který vlastně přerušuje vlastně napájení, respektive přerušuje 12V baterku, aby napájela systémy. Jo. Takže jsem to rozpojil, tady je to jednoduchý, protože tady je jednoduchý zacvakávací konektor, tady to oddálím. Tady to oddálím a jde to normálně jednoduše rozpojit. Tak jsem si říkal OK. Vzpomněl jsem si vlastně na to, že když jsem měl problém poprvé vlastně s tou 12V baterkou, tak když jsem ji odpojil vlastně a zapojil přímo ten konektor z té baterky, který spojuje další systém, že najednou se ta motorka probudila, i když vlastně měla ta baterka asi jenom něco přes 8V, nebo něco takového. No dobrý, tak jsem si řekl OK, vyzkoušíme to, přerušíme obvod záložní baterie. Rozpojil jsem ten konektor, zapojil jsem ho, pak jsem zmáčknul vlastně tlačítko start. No a Ovaalbajk se probral. On si normálně ze mě dělá legraci, nebo co? Jo, takže nevím, je to teda záhada. Jsem rád teda, že jsem nemusel popojíždět a propojovat motorku se svým elektromobilem, protože to je jediný zdroj elektrické energie tady v garáži, který můžu použít. Takže oprava byla jednoduchá. Sundat sedačku, rozpojit vlastně konektor plusový ze záložní baterky, zapojit ho a jede se dál. No. Takže na výlety budu muset kromě náhradní baterky do klíčku ještě sebou vozit šroubováček křížový nějaký menší, abych mohl sundat sedačku. No a první věc, co bude, tak když to nepůjde nastartovat, sundám sedačku, odpojím kabel, zapojím kabel tady ten a uvidíme, co se bude dít. No a pak budu postupovat dál. No. Takže je to záhada, nevím, jak je to možný prostě, jestli tam je nějaký systém, který prostě žere tu baterku neskutečně. Já mám podezření,
vlastně na ten GPS modul, který stejně není k ničemu, akorát teda možná k tomu, že kdyby mi tu motorku někdo ukradl, že by možná jakoby podle té SIM karty tu motorku našli, jo, ale jako to si nejsem úplně jistý. No. Aplikaci bohužel tady k tomu té motorce nevydali, protože ukončili produkci, takže tak. Takže já můžu to zase všechno dát dohromady a dneska se projedu a udělám si výlet. Tak zatím